Zima v Krušných horách je pro fotografa úžasná. Můžu zde hodiny chodit po nekonečných pláních a nerušeně hledat vhodné motivy. Některá místa jsou zcela odříznutá od světa. Nikoho zde nepotkáte, signál tu nechytíte a dostanete se sem pouze na lyžích. Počasí zde bývá velmi náročné. Silný nárazový vítr, sněhová vánice, kde je vidět pouze na pár metrů. Výjimkou nejsou ani teploty hluboko pod bodem mrazu. To vše je pro techniku extrémně náročné. Potřebuji mít jistotu, že to má technika vydrží. Já tak budu moci pořídit jedinečné fotografie. Proto používám Sony Alpha 7 R4. Na některá opuštěná místa směřuji hlubokým sněhem i několik hodin. Potřebuji tak fototechniku, která poskytne nejen špičkový obraz, ale zároveň bude malá a lehká. Sony má v nabídce mnoho kompaktních objektivů, které i přes své rozměry poskytují brilantní obraz. Já tak mohu bez obav zvětšovat obří fotografie, které jsou plné detailů.